Vy nechcete, aby se k vám choval jako psychoterapeut, ale jako někdo, kdo vás miluje. Marku, přiznej si konečně, že k Sandře něco cítíš. Jste jeho pacient? Myslela jsem, že nějaký údržbár. Vy jste mluvil s jedním z mých klientů? Co myslíte? Mám to s ní zkusit? To je jak hárající fena. Kurva, jak to se mnou mluvíš? Co si to ke mně dovolíš, jaká hárající fena? Bylo vám 15, když se to stalo. Jste psycholog nebo fízo? Já myslela, že tohle je terapie.